Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Bude pokračovat v čistce v poušti. Pouštní čistka. S tebou... Silendur. Silendure, co ti dáme za bodík? Hele, harcovníka asi ne. Skinky anebo finální prosaury. Co ty máš ještě za? Máš hodně jezdců, že jo? No, tři regimenty. Tři jezdce a teradony, dva. Co to teradony? Jo, teradony, dobře. A, tři jezdce a dva teradony. Dopičkej, tak bude to je vlastně zároveň, tak to je docela asi jasný, co ti dáme. Teďka. Tak, tady by ses mohl ubránit, my rozhodně teďka tady postavíme dvě budovy, jednou z nich bude tohle, jednou z nich bude tohle, tak nás nikdo asi úplně neohrozí tady, takže stavíme tohle a budeme stavit tohle, tak výborně, zde se nachází Krokgar, který se přesune semhle. Aby dohnal Rafaela Brigira. Určitě si to takhle vyslovuje. Ano, ano. Tak, tady jsme měli minule menší nedorozumění, takže... Goren Kvar sem. Bude kolonizovat. Trap sem. Bude dobývat. Snad, možná, uvidíme. Kroxikaj. To víš, že jo, Kroxikaj. Tak, sem, tady máme nějaký poklad malej. Náklady na stavbu budov, pro všechny oblasti, příjmy ze všech budov. No ty kráso, Vánoce přišly dřív letos. Teda, jestli ještě slaví Vánoce, nevíme. Kamile, hele, tady máš poklad, Kamile, pojď. Si říkám, jestli Skavenům nezabrání v tom, ale nebudeme asi svině, nebudeme svině, to samozřejmě je jedno, ale spíš přemýšlím, že si nechám ty prachy, abychom zabránili pak tady tomu rituálu, protože teďka ten rituál je tak nějak jako, nebo z naší strany jsou ty rituály pozdrženy, že úplně na to nemáme tak nějak prostředky, čas, ani schopnosti. Já bych potřeboval prostě jednu věc zásadní, a to obchodní dohodu s tebou. Hele, ty bojuješ s těma Karakzorn, že? Je tady někdo silný, kdo by se mu mohl postavit? Oni jsou docela silní. Já ho potřebuji oslabit totiž, Parchanta. Jdi na to, hele, brouku. Jdi na to, zkus to. A uvidíme. Exuatl. Nechtěj obchodovat. Nechtěj prostě obchodovat, protože já jsem nespolehlivý. A ačkoliv tam píše, že časem se to srovná, tak už se to nesrovnává nějakých dobrých 10-15 epizod, že jo. Takže se obávám, že jsme tak nějak jako diplomaticky asi skončili. Já prostě nemám... Jak? Já začnu obchodovat s Nagarondem. To taky nebudou chtít. Což je tvoje matka? Co mi vypráví o svým matce? Dobře. Řád učenců. Spojenectví s tímhle. Dobře, já jsem se chtěl podívat, jestli náhodou nemají spojenectví s někým, koho bychom chtěli teďka zničit. Hele, takový dotaz. Proč tady sakra není v Torsu Durpindaru tohle? Ach jo, tak jo. Kdo ještě může... Karapis. Ty jsi nový vlastně, že jo?
Co ty máš? Poškodit hradby, narušit doplňování. 48%, zkus to. Jo, tak to se povedlo. 48% a on udělá kritický neúspěch, který má šanci, který měl šanci 10%. Hej, jo, není nad skvělý agenty. Není nad skvělý agenty. Lotern teda jede, ten vyhlašuje válku tady úplně dvěm frakcím. A ještě spojenci jeho vyhlásili válku, zničení frakce, sjednání míru. Na posádku, no na posádku si útoč, ale teďka vy dva chcípnete, pánové. To vám povídám, protože tady je ratok. To byla technologie, že jo? No to si píše, jo. Stanovení velkého záměru. Budeme stanovovat velký záměr. Tohle nám ale k ničemu, jo? S vznešenými elfy, dobře, budíš, jako v pořádku. S ještěry, OK, ale my jsme nespolehliví. My máme vztahy dobrý, my tam máme s jedním 182 v plusu a prostě oni nechtějí pitomou obchodní dohodu. Takže to je pak problém. Příjmy z obchodu jsou fajn, že my nemůžeme s nikým pomalu obchodovat. My máme... hele, vylepšíme skinky. To je prostě marný tohle. Tak se označ. My ho nedoženeme, no. My ho budeme nahánět s Krogarem asi docela dlouho. Silite, nechceš si level 5, level 6. Šet? Ok, šet, nová číslovka šet. My jsme s váma ve válce. Nejsme s váma ve válce. Rytíři ohně. To nevadí. Můžeme zařídit, ale. My tady akorát zavazíš. Ratoku, jak to, že neúspěch, děláš si ze mě srandu, ty, dobře, tak. Tady dáme budík. Co s tebou, kamaráde, jantarové kopí, fyzická odolnost, hejno zkázy dáme, tak. Já mám jenom 3 armády, že jo? To je blbé. Co budeme stavět zde? Zde bychom mohli... No to nemusíme tady. Tohle bychom zde mohli stavět, posílej a tím je přijde lepší příkazy, přijme ze všech budov této oblasti. Jo, to je hezký. Příjem je 216, to není hezký. Počkáme si ještě prvé na naše pokladu hledače. Co najdou hoši? Tak, do zátoky asi má cenu vjet. Jak to káš? Doufám, že tenhle Jouda tady nic... Tak, my pojedeme takhle bokem, protože my, kdybychom se vysadili tady, tak jsme zase v tom okruhu uzavření, to je... Ten pohybový systém tady opravdu už nehodlám řešit. Pojď sem, tak. Poklady máme, založíme tady další sídla.
Musíme šetřit trošku taky. Je tady nějaká special budova, kterou tady chci postavit? Asi ani ne, hele. Teotikva, tam už je všechno postavený. Tak nic. Quixotl, Tlaqua, Plání Klů, tam nic. Khemri, Černá pyramida, Zandry. Zlepšíme obranu zatím. Já bych se mohl vydat se Silendurem teda do útoku, pravda, ale mám takový pocit, že oni ještě nebyli úplně doplněný ty jeho jednotky, byli celkem pocuchaný. Tak uvidíme, jak na tom bude teďka v tomhle kole, ono nikam nespěcháme, ty jejich armády už jsou oslabené těžce. Tady nám zbývá poslední sídlo z té naší expanze na západ. Skutku nepovedené, ovšem posádku, to si útoč na posádku jak chceš, kamaráde. Na posádku si taky útoč, Ratok tady bude mít aspoň. Tady přemýšlím, že pošlu Silendura na něho a Ratoka uděláme tímhle. Ratok má nějakou válečnáku pavran, what the hell. Ratok to dneska nemá nějaký dobrý. A hele, on se tak blbě pohnul, že ho můžeme zničit. Jo. Jsem teda na vteřinu zapochyboval, jestli to bylo správné. Jestli jsem se náhodou nespletl v rámci... Ty nemáš žádný jezdce, no to je ten problém, víš? Jestli jsem se náhodou nespletl... Ale ne. No, znamená to jediné, a to, že se vracíme na souš s Krokgarem. Silit zkusí, neskusí, OK. Ratok udělej. Zabho, už, úspěch, výborně. Silendur by mohl zkusit zde, 26%, what the hell. Teď je to jen osmička, ty jsi 19. Naruší doplňování nechci, co tady můžeme dělat? Martek, co máš? Obrana chabá, armáda chabá, ještě jsme ho disenrolli a máme už nějakou posádku, máme minimální posádku. Příští kolo, ale to bude postaveno. Dobře, tady máme posádku více než solidní. Co kdybychom, no nebudem dávat. Má hradby? On má hradby, ty bláho, jak to, že máš hradby? Sídlo, poškodit hradby. 37%. Držím ti palce. Výborně. Hradby poškozeny. Útok. No, čekal jsem trošku. Beranidlo asi nepotřebujeme, že? Beranidlo nepotřebujeme, postavíme další, že? Čekal jsem, že to bude teda to? Co? To je blbost, tohle. Co to je zase? Jak to, že to je takhle vyrovnaný? Co to je za kravinu? Poradce, achievement. To jsme zase v minulém díle asi něco vyrobili. Měj zároveň dva hrdiny 20. úrovně, ok. Brzo. Já teďka jako si říkám, jako, že budu obléhat, ale... My máme 7 průlomů. Máme tohle. On má tohle. Rolníky, tlupa rolníků, tady má nějaký kopíníky, zbrojnoše. Level 1, hele, to je kravina zase, to je zase blbost tohle. Chceme vybojovat bitvu? Mně přijde nějak, že s těma Bretoncema to úplně nefunguje, to ta rovnováha sil, nebo aspoň je to dost zkreslený. Jakože to nefunguje. Máme 9 je málo, zkusíme štěstí. Jo, a tady už to ukazuje něco úplně jinýho. 21 je krásný.
kde máme největší, tady máme průlomy krásný, tady je to absolutně bez průlomů, tak proto nás ta hra postaví sem, že, to je logický přece. Takže naše asi jízda pojede jako první vpřed, včetně s dropkem, tak letectvo by mohlo zaútočit tady pravým křídlem za... tady by mohla jít pěchota. Tak. Zbytek pěchoty půjde za jezdectvem. A skinkové by mohli se vydat na hradby třeba. Oni mají docela výhodu v tom, že můžou střílet, že jo? Takže bychom je tam měli postavený jako střelecký jednotky. A stříleli by takhle. Dobře, tak zahájíme bum bác. Vy ale pomalu, protože vy jste docela rychlí, hoši. Vy sem. Pěchota chvilku počká. No nepočká, oni jsou pomalí, že jo, takže vyrazí hned. Když skinkové by mohli zvolnit. Hele, uděláme to rovnou takhle. Takhle, sice je tam nemilé to, že oni tam mají ty kopínky. Ale to se nedá nic dělat. Štíty nahoru! Vpřed! Oh, kamera zklamala. Drobek, puste drobka! Uhněte, drobek chce taky. Ach jo. Tak jo, kde máme našeho kouzelníka? Tady si zastavili uzdí, proč ne, že? Můžeme seslat něco jakože zbroj, průrazné zranění, jasně, sešli to na ně, to víš, že jo? Tak, tohle je jasně, bonus, výborně. No jo, oni proti těm kopíníkům dostali, nebo dřevcový zbraně dokonce mají, ještě dostali jako čočku slušnou. Ale... Pojďte. Projeď to. Tak. Pomožím. Tak, vyjďte dál. Kde máme naše Joudy? Zde. Pojď. Bacha, střelci tam jsou. Jeďte dovnitř. Vy jeďte taky dovnitř. Ty sešli třeba tohle. Nesešle to, protože tam prostě nemá prostor. Tak jdeme dál. OK. Vy jděte dál. Dobrý. Skinkové pálej. Jo, na to vás jsem úplně zapomněl. Jděte dopředu. Tak, zautočte na ně. Tak, stůj. Všechno sešleme. Kde máme našeho hrdinu? Zde? Zapěj hrdinu. Vy zpět, vy do útoku. Drobku, pojď. Oh, shite. Pojďte sem. Sem do uličky, drobek to tam.
Pojď, co tam máš? Kašli na kopíníka jednoho. Tady máš celý regiment, s tím asi můžeš hrát. Pojď. Celý regiment je stůl. Projte je! Letectvo, zautočte na jízdu, tak výborně. Zbabělci, prchaj z pole, kdo? Jasně, jízda. Ta jízda tam dostala brutálně na čočku, protože je nepodpořena pěchotou, která se zasekla na hradbách. To je prostě špaténka. Hlavně ten kouzelník mě tady štve, že se tam zasekl. Dělej, projdi to! Ne, to jsou kopíníci zase. Běžte na ně. A naše jízda dostane brutální čočku. Ztratíme regiment pravděpodobně. Ha, co tady? Jo, tady se ten jeden regiment furt hodní s těma lučišníkama. Ukaž jezdcům bretonským, jak se jezdí. Ach jo. Jo, on stále neprošel, ale už je to vyhráno. Asi, teda vypadá to. Ne? Vystřel to. Aspoň jednou. No prosím, pěkně. Tak. Výborně. Trošku větší ztráty, než jsem čekal, teda aspoň u té jízdy. Ale to je, víme čím to bylo. Jeďte na ty střelce zblízka, hele. Oni to nemají rádi. Skinkové tady pozadu. Už jsme to vyhráli. No, tak. Snad budeme mít veliký doplnění, doufám, že nepřijdeme o tohle teda, to by byla škoda. Jako ztráty nakonec jenom 92, že jo? No, pěchota se totiž moc nezapojila, především ty skinkové, u kterých by byly větší ztráty, se nezapojily, takže ty ztráty jsou takhle nízký, protože největší ztráty měly nízkopočetní regimenty. Rozhodně jsme zvítězili. Nějaký prašule taky jsme získali. Obsadíme to. Jde oranžový, že jo? Jo. Nevadí, obsadíme to. Tak. Už bych měl zase asi nějakým způsobem začít přerozdělovat ty... Jak se tomu nadává? Zbraně a tyhle ptákoviny. To by taky chtělo osily téhle bytost ještě nesmrtelnosti dáme, kamaráde, to potřebujeme. Tak, OK. Tady jsme to vyřešili. Ty vem tohle. No hezký, a jeď sem, pak si zajedem pro tohle. Tak, trapte. Bys mohl začít obléhat ti tohle. Tak, jenom musíme doufat, že mu nepřijdou posily. Jo, to by bylo nemilé, kdyby přišly posily. Kamile, hele, tebe nebudeme riskovat zase s nějakým přirozenýma ztrátama, takže tě postavíme takhle, příště to vezmeme a hnedka vyjedeme. Co tady lítáte, proboha? To je bezletová zóna, zákaz lítání. Hele, já jsem dlouho nelovil poklady, tak budeme lovit poklady.
Kryptu, zbrojnice, získej zbroj, zanech zbroj, vezmi co se dá, zbytek najdi způsob, jak vyplnit zbrojnici, zatopená zbrojnice, spíš to ty zůstane pohřbeno na věky, super, takže jsme získali úplně prostý prd. Tady furt můžu něco stavět, ale nevím, co tam chci stavět, takže tam nic nepostavíme, to dává smysl. Vždycky říkám, příští díl to vymyslím. Příště vymyslíme, co tam budeme stavět, no. tak jo, no. Komuna výrobců zbraní, jo, potřebujeme. To je tohle. To tady asi postavíme, no. Hele, pláňklu, výborně. Výborně. Kůži budeme stavět. Obchodujeme teda vlastně my s někým. Jo, úplně s nikým. Naprosto s nikým neobchodujeme. Agresivní nezhoda. Jo, takže prostě se Zlatlanem, ať už budeme mít si myslím jakýkoliv vztahy, tak my se prostě nedáme dohromady, protože oni nechtějí a my jsme nespolehliví. Jo, dobře. Hele, vy asi nechcete mírovou smlouvu teda, Itza taky ne, nechcete obchodní tu, nechcete. Vy se asi ani nechcete spojit v nějaký konfederaci nebo v něčem. Tuhý kořínek. Co kdybych ti dal ještě prachy třeba 2100? Ne, oni prostě nikdo. Oreone, kamaráde, ty můj jediný kamaráde spojenecký. No, tak diplomacie je asi mrtvá. To znamená, tohle nemá cenu stavět a příjmy ze všech budou v této provinci, to bude, ale to bude docela naprt. Pohybový dosah v kampani pro vlastní začínající v této oblasti, šance na úspěch při akci, pravděpodobnost úspěchu, přepadení zdejší armády. Ale ono by se to hodilo, tady taková jakože boost cestovní asi. Co jiného zde? No něco jakože stavět jednotky, ale to asi ne, to pak máme tohle. Co? Máme tohle. Si říkám zase, abychom tady mohli něco verbovat, že jo? A to je zbytečný. Tak jo. Dáme to, odklikneme to a uvidíme, co dál nás čeká. Loternám pravděpodobně, hele, Firus, tam se dalo něco postavit, sakra. Loternám pravděpodobně vyhlásí válku brzo. Že utočíme na ten, ty jich kámoše tam dole, na jihu. Co ten tady kouší na mě? Ne, my jsme o ně já jsem je zapomněl spojit aspoň. Oprkínka, tak nic. Zrada, chyba, nevadí. Nevadí, stane se, stávají se horší věci. A to už byla jich poslední ta. Tak proto zautočil takhle. Takže jo, to jsme zvládli, dáme ti. Kolik že máš level? 15, dobře, to je až 20, že jo. A nemůžeme něco třeba tady? Carnosaurus? Ale podpoříme teďka taky tebe, jo. Jsi v boji, seš takovej čilej.
No, tak v tom případě já tohle nemusím úplně stavět, jo? Mám taky k ničemu. My to máme dvakrát tady, Firus a Martek. Martek je tady v Marteku. Necháme to v Marteku nebo ve Firusu? Dá se ten... No, dá se tady vylodit, tak to je naprd ten Firus. To se mi nelíbí. V tom případě ve Firusu nemůžou být žádný jakože podstatný budovy. Takže ve Firusu to asi zbouráme. A budou tam spíš jenom taky doplňkový budovy. Tak. Tohle ještě musíme zabrat. No, tak tady jsme přišli o ty jedny jezdce, takže budeme muset jedny naverbovat. Můžeme místní, to je krásný, tak to uděláme takhle. A můžeme ještě jedno... nějakou jednu... No, my tady chvilku zůstaneme, takže já to vidím na Karnosaura. Šest kol. Tak. Ratok se půjde podívat. Na trpajzlíky, Silit. Silite, co ty máš za schopnosti? Úkladná vražda, má tam někoho? Nemá nikoho. Poškodit sídlo. Třeba má někde někoho ještě, nemá nikde nikoho, no, tak nic. Krogar. Pojď. Ulala, tady se nám to otevřelo. Jo, proč ne? No, nemůžeme zase úplně přehádět, protože těch peněz nemáme tolik. Musíme sbírat poklady taky. Zbraně, jasně, těžký železo, to je parádní záležitost. Musíme ho posunout tak, aby nám to nabídlo, protože nejde zapomenu určitě. Tak. 5000, věď. Tady bude pokladů dost teďka. To je jediná naše výhoda. Usadit se. Tak. Teď už budeme muset stavět i tohle. Jo, tady jsou special budovy. OK. Dobře, to je zajímavé. Firus anebo Martek vylepšíme. Firus asi. Tak a toť vše. Jo, toť vše i pro dnešek. Vyrazili už? Nevyrazili. Oni se bojejí určitě těch trpajzlíků. Toť vše i pro dnešek, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.